Ahoj děti, podíváme se na dělení číslem 3, strana 15, přečteme si úvodní pergamen. Dělení třemi může také znamenat, kolik skupin po třech můžeme z daného počtu vytvořit. Podíváme se na to ještě tady na matýskově tabuli. Tak, počet bude jaký? 30. Vidím 30 smajlíků. Budeme dělit po třech. Skupiny po třech. Tři a druhá trojice, třetí, čtvrtá, pátá, šestá trojice, sedmá, osmá, devátá trojice, desátá trojice. 30 jsme rozdělili po třech na deset trojic, protože 10, 5, 6, 7, 8, 9, 10, proč to přepočítávám, když to vím, krát 3, ano, 10 krát trojice rovná se těch původních 30 smajlíků. Tak, podíváme se na cvičení 1, přečteme si zadání. Kolečka zakrouškujte po třech a příklady vypočítejte. Tady to na začátku, 30 děleno třemi, to jsme si ukázali na kouzelné tabuli. Takže Matýsek tam dával dohromady smajlíky. 30 děleno třemi rovná se 10, protože 10 krát 3 rovná se 30. Zkusíme nějaký jiný příklad. Třeba až tady. 21 budu dělit třemi. 1 trojice, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 21 děleno třemi rovná se 7, protože 7 krát 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, protože 7 krát 3 rovná se 21. Ukážeme si ještě třeba něco lehčího na další stránce, třeba až tady. 6 děleno třemi. 6, Jedna trojice, druhá trojice. 6 děleno třemi rovná se 2, protože 2x3 rovná se 3, 6, 6. Tak, rozumíme? Já si myslím, že ano, tak se puste do práce.